Janis! Kdo si jde pro balón? Teď ho dále skládejte! Podpora, podpora, Peťo, honem! Tak ho vem ten balón! Peťo! Jo! Ještě! Každej svýho hráče, každej mě ukáže, jedem! Makej! Makej! Šidej! Makej! Pojďte zpátky! Koukej na soupeře, Berťo! Ty hvězdo, koukej na soupeře! Neříkejte rozhodčímu hvězdo! Tapi, ty zpátky! Zlepšíme, jo? Máme nějakou šipku! Zlepšíme! Ty jo, čistí! Musíme ten míč vypálat! Gonzo, podej! Já jim to začnu počítat snad i v tom zápase, ty jo. Dáme Biblii, Adame, pomoci. A jedna, a tři. Střídáme se na rozehrávce, střídáme se! Každej svýho hráče, kdo má svýho hráče, ukážeme ho každej. Dobře. Souvej! A vybíháme! Nečekejte na něj, až k vám doběhne! Vybíhej! Hraj! Běž! On běží, on ví, co má dělat. Musíme! Souvej! Vidíte ho. Vybíháme proti soupeři. Jedem. On to hned, ale. Šipku postavíme, Petrovice. Běžte. Skládejte, hele, skládat. Pojďte do podpory, Udělejte si šipku, ať můžete hrát! On za pořádně ale hraje. Ne. Běž proti tomu! Vybíjej, dobře, Dennis! Začátek vypadal, že dostaneme pět. Kolik se hraje? Pět minut. Pět, jo. Možná šest, jestli jsme tam pět. Že pět? On to nevymění, ale... Zestupte se, sakra! Běž! Ondro, skláska, co to je? Tři! Žeň ho! Žeň! Jo, dám mě do kamera! Já ji nemám. Ono to se stalo. Couvej, koukej na soupeře! Adame, tam je soupeř! Nestojte u sebe! Rozestupte se, ne! Zase. A Peťo, pep! A Jika! Dobře! Peťo, Míšo! 7-0! To je potom vždycky... Trochu života, rozestupte se! Přestaňme se dodávat, začněte hrát!
Pomozte mi! Proti Honzo, ale! Jeď, Slavie, celý, pokryjte to celý! Na smíraném zbytku, máme si tomu branu kluci! Že by to se... Zapraň,